Takže teď já jsem už u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu s Morama. A já jsem teď řekl nějaký pěkný mod, jenomže ten mod jsem musel teď při natáčení odstranit, protože mi strašně zažírala ramku. Měl jsem prostě pořád na 96% a pořád se to zasekávalo, aby se to nějak srovnalo. FPS mi to taky strašně schodilo, tady se to taky nějak, schodilo. Jaký zasekan. Tak to se těma monstrama, který jsme tady zase naspawnovali úplně všude po baráku. Dobře. Co s těma budu dělat? Jež, to je zase ten Hulk. Dobře, tak. Když mi takhle. Protože já jsem samozřejmě nevzal žádný meč nebo ani svůj hůlku. Mám prostě jenom prázdný inventář, protože jsem před chvílí přesouval sklady. Tady mám tady ty krásné lampičky. Chtěl jsem mít ty lampičky všude po baráku, jenomže... Oni už se nebugujou. Ale jo, bugu, když se takhle půjde, tak když k ním přijdu, tak oni vlastně takhle nechutně problikávají. A to byl vlastně důvod, proč jsem si je zrušil i tady v baráku. Takže tady mám teď torčky. Tady zase mám tady glowstone, aby se to krásně nějak osvětlilo. Tady akvárko, to je pořád stejný. Je taky torčky všude. Tak, tady takový porcelén, aby jsem se mohl dívat ven, nebo vlastně ven, aby jsem se mohl dívat na chodbu. Tady mám sandstony, tady stone slevy, aby to taky nějak vypadalo, tady ten můj divný barák. Tady zase takový výhledový okýnko, tady okýnka na chodbu. Tady zase, tady je prostě moc oken. A nic tady zatím není, což teda už si někdy změním. A tady mám další místnost. Tady je další místnost. A do dalšího patra se teď momentálně asi nedostaneme, protože já tady nemám ještě nějaký přístupový možnosti, jak se tam dostat. Tak já teda půjdu ještě dolů. Tady mám vlastně sklad. Mám tady takhle, protože já mám strašně moc té vlny. Nastřílel jsem si z těch ovcí moc a nevím, jak ji mám využít, tak jsem ji využil aspoň na stěny a na podlahu. Tady jdou vidět ty sudy, praxi. Tady vlastně mi to hezky napíše, kolik je tam staků, tady to první číslo, potom no 64, to je ten stak, takže 1×64 plus 16, takže tam je jeden stak a 16 věcí navrch. Tady musím mít vylepšení, protože do těch sudů se vejde asi jenom 64 staků. Takže tady hlavně na cobblestone, tady je tam 509 staků, což teda fakt nevím, co s tím budu dělat. Protože 509 staků je trochu moc. Stone mám 127 staků, což taky je docela hodně. Potom čeho mám ještě strašně moc je copper, který jsem strašně rád, že ono to bere každý copper. Že vlastně bralo to tak nějak jako divně. Třeba ty normální bedny to byly tak divně, že prostě jsem tam měl tři druhy kopru. Ale tady prostě nahážu jeden kopr a ono to vlastně bere všechny. Takže vlastně tady nemám tři druhy kopru, ale mám tady prostě jenom jeden tady ten. To samý s tinem, který je tady. A to samý asi s hliníkem. A to vlastně pro mě znamená to, že ono, jelikož ten mod, nebo ty mody, to jsou tady, jsou schopný vyrábět ty věci ze všech koprů, ze všech tinů, tak je to vlastně ušetření místa. Což je teda dobrý. Pro mě. Je tam teda 60 staků, což taky zrovna není moc málo. Ale docela je škoda, že to budu asi za chvíli se zvětšit, protože už se to tam asi nevejde. Mám teda hodně málo redstone, za to může to jak pořád vyrábět ty kabely a takovýhle kraviny. Tak, já teda skočím sem, kam to vede. Jo, jasně, to vede sem, do skladu. Tak já si vezmu pár nástrojů a budu zase zpátky. Tak, už jsem se zpátky, našel jsem tady plno portal gunů a já teď půjdu zpátky tam, kde jsem původně byl. Tak. Chci to tady zničit, protože k čemu mi to tady jako je?
Sklady už jsou stejně prázdné, všechno jsem to přesunul do vily, takže tady už je mi to úplně k ničemu, tady ty, no tak jsem někam vlezl kam, jo, domů, ne? A co teda s tím budu dělat, moment, tady to je jaký portál, to je žlutý portál, takže na světle modrý portál, ten někam taky plácnu, vlastně. Tak, tady mám bílej portál je tady ten, takže ten taky musím někam přemístit. A jaký mám tady ještě další portál Gany? Tady ten růžovo-zelený, ten je, teď nevím k čemu je, ale myslím, že to je, to si takhle neuvidím, co? Já jsem moc daleko. Já teda myslím, že to je ke Strongholdu, tady je ten zelený portál, jak se podíváme. Jo, tak ten zelený portál, ten je rozhodně ke Strongholdu. To je jasný. Jenom abych ho trochu přemyslil na jiný místo. Takhle mi tady takhle půjde vesnička na vazy do toho. Takhle, nebo ještě veš radši. Tak. Tak ten portál Gun, ten nevím, jo, ten je vlastně od toho, od Vili, takže ten hlavně nějak nezrušit, protože kdybych zrušil ten portál, tak bych musel jít tady těch, no, 16 000 bloků pěšky. Což není to na pěkný. Tady ten portál, ten je od čeho? Žlutý a červený, to vůbec nevím. Co je žluto-červený portál? Podívám, no. Co to je? Nějaký led tady? Jasně, jasně. Jo, už vím, kde jsem. Tady mě... Při tom modu, když jsem tady zkoušel ten mod jeden, tak mě tady něco zabilo a... Já jsem teda radši rychle šel zpátky domů. Tak jdeme se zpátky. Tak mi to nějak spadlo, doufám, že už to jde normálně. Snad jo. A jo, tady mám svůj krásnou popelnici. Tady mi nějaký kozy letou po stromě a... Je tam někdo hodil prase. To není možný. Vesničani. Asi jako, že tady prostě mají nějakou prošlou šunku, taky tam prostě hodí. Ale... Ach jo. S nima mám dělat. Vesničani, kde jste? Vesničané, poslouchej mě. Do té popelnice se háže bordel, jako třeba portál Gany. Ale ne prasata, prosím tě. I když jsou třeba plesnivý, schnilý a tak, tak to aspoň házete někam za hradby, a to tady nechci mít. To tady bude smrdět a navíc ty kozy prasata nežerou, takže se jich ani takhle nemůžu zbavit. Jen na ty kozy to fakt super, protože já se tak teda nějak já se lezu před kameru. Já se tady vezmu třeba seedy a prosím to hodím tady. No a ono to prostě sežere. Když teda nevím, co dělá tou hlavou, to asi jako, že to žere. Jinak teda... Moment, já se nějak zaměřím. Počkej, neposkakuj. Tak, to zaměřím tady tu. Jo, to začne jí poslakovat taky, no. Moje to je takhle pěkný. Zuby, když na mě vždycky vycení. Tak ještě střej ušima. Ocascem a prostě jsou takový hodně hybný, jak to jak nazvat. Takhle já třeba hodím seedy a oni to prostě sežeru. Proto to mám tady popelnici, no, tady nevím, co tam dělá to prase. No dobře, no takže já teda teď asi budu muset přesunout ty portály. Tak, portály, takže mám tady modrý portál, tady já jsem, že ten přesunu. Potom tady mám ještě tady ten světlomodrý portál a bílej portál, jasně. Takže světlomodrý portál půjde někam, naští se už. Světlomodrý portál, moment. Víte se dvojné, tenhle ten portál. No, nevadí. Tak, jo, to je zase jiná barva. Tak, tenhle modrý portál půjde sem. A bílej portál půjde takhle sem. Teď budu mít asi hodně velký problém se do toho portálu správno trefit.
ale to už je vedlejší problém. Tak, trefil jsem se? Jo, dobrý. Tak, ještě teda budu muset provést jednu nejdůležitější věc, a to je zachránit potvory. Takže zachráníme koníka, či koníku, počkej. No, my tady zrovna lze po posteli nedeportovat. Tak, už je pryč. Ještě slepice. Kde jsou ty se sežrala. Přiznej se. Budeme mi tady normálně vyžírat všechny slepice. No, budeš taky jako poslední exemplář. Já teď asi nějakým záhadným způsobem vykonám světlo. Tak, už je světlo, dobrý. Tak ten portál budu se střelit někam jinam. Střelím ho třeba někam ven. Třeba sem. Pic. Kdyby jsem střelil ten druhý portál, protože to bych se pak zpátky už se nedostal nikdy. A to jsem se tam zrovna tak krásně zařídil. Tak, a co jde dělat s tím domem? No, co jinýho, než to prostě zapálit. Tak, hoříme. A nebo víte co, a pan to úplně všechno to tady zapálíme, všechno to bude hořet. No, to je nádherný pohled. Ono se to sice rozhořelo trochu dál, nevím teda, jak se tam dostalo. Tam něco hoří. Ne, kůň. Počkej, uhasím tě. Jo, ono nehoří, dobrý. Tak, no krásný sklad mi tady hoří. Sice bych z toho měl asi nějaký dřevo, ale k čemu dřevo? Za chvíli bym tady... To hoří strašně pomalu, já to musím ještě trochu přidat. Já jsem si svůj zapal sám. Tak jinak, díky jednomu komentáři, teď nevím přesně od koho to bylo, ale poradil mi, že ty, jak se healovat sám, jde dělat takhle skrz miny a ono to doopravdy funguje. Já teď sice teda nemůžu ztratit, čičinka! Já teď sice nemůžu ztratit žádné životy, protože mám peaceful, ale kdybych ztratil životy, tak určitě to bude fungovat, protože jsem to zkoušel. Čekaj, čičinko, já nemám rybičku. No tak aspoň někam odtlačím, no. Když nemám ryby. Hoř rychleji. No jednak mi to vždycky tak zapálí tu cestu přede mnou, což teda není zrovna pěkný. Tak, uhasíme. Tak, všechno přestane hořet. Tady se to nějak nechce, tomu trochu pomůžeme. Co to tam vybouchlo? Tam něco vybouchlo, že jo? Jo, a to je jenom prostě ten efekt, když to přestanu zapalovat, jasně? No tak, jak to se tě sklo, to je pěkný. To tak nějak nehoříš. Krafťáky nehoří, nebo co? Nehoří, jo, to jsem teda myslel, že hoří. A ještě zapálíme, ale ne sebe, takže použijeme. Ne, tohle to ne, ale vodní miny, který mě... Nebo ono to není vodní mina, ono to je prostě, že tady vylám takhle deštík. A ten mě krásně uhasí. Tady se to rozrůstá ten plamen nějak dál než chci, to se mi nelíbí. Tak. Ty taky zase nějak nehoří, hoř. Ty taky nějak nehoří, tam jsem nějaký hořlavý šutrák, tak. Což tady je taky hodně super, že vlastně takhle jde vyrobit šutrák a plameny a vlastně takhle vystřelím třeba. Tady jsou všichni nějaký zvířátka, já jim nechci nic dělat, a to třeba vlastně do té bedny tady. Pic. To někam vystřelil, no nevadí. Tak vyrobíme novej. Tak nabijeme a vystřelím. A ono to takhle boukne a rozháže to všechny plameny a já jsem zase zapal. Ježišmarja, pandička. To mi trochu odtrčil. Musíme to rychle uhasit, než tady chytnu zvířata. Moment, já mám... Nemám... No, já jsem ho nechal doma. Ten sugarcane. Protože bohužel tady mám takový spawn, aby se toho nesekalo. Tak tady mám snížený spawn těch potvor. A vlastně... Když odejdu od něčeho, tak vlastně se to okamžitě zruší.
Takže tady ta panda, která není ochočená, tak vlastně kdyby teď odešel někam do jiné oblasti, třeba portálem, tak ona zmizí, což je nepěkný. Protože já si vlastně takhle nemůžu ochočit, pokud vyložení sebou nebudu muset suroviny a na ochočení nějakýkoliv zvířete pořád sebou. Koníku, koníku. Za chvíli si chytneš, já ti trochu pomůžu tě odsrčit, tak. No dobře, no, tak já myslím, že se to mohl ještě dodělat. Jak je ten spell, jasně, takhle, takže. It. Teď co? Jo, it. Ještě musím podívat, abych to konečně zapamatoval. Jasně, štít. A it. Fko. Tak, tornádo už se nám tvoří. A už nám odnáší všechny možné bedny. Sice nevím teda, kam je to odnáší, ale někam asi jo. Už to tady i pohrává s Gravem, to všechno. No jako, když jsem se teda díval na to, co umí ta nejlepší stavka v kreativu, tak jako to bylo tornádo mnohem větší než tohle. Teda by ti tornád použil milion, než to všechno zničím. No dobře, tak tam je nějaký další tornáda. Tak, tady další tornádo hodíme. Ne, teď jsem to podělal, tak. To. Tak, tady další tornádo. Ty to asi vnosit to kočko, mě zajímá, co se bude dělat. Jo, a kočko asi nedělá nic. To je to tornádo tak slabý, že to nevodnese ani slabou kočičku, jo. Jako ne, že bych ji to nějak přál, ale... No tak nic, já ji nechám bejt. Takovýho přeživší. Vrame teda za pobednák, no tak to je její blbost, no. Já ty bendek budu rušit, takže... Tak... Tady, tornádo. Ona tam prostě tak klidně stojí. No, dokonce se pod něm propadají bloky. Ale už to bere i. Už to bere i. Kde? Ona se jenom potopila. Neměly by mít kočky náhodou nenávist proti vodě? Když se tam utopí. Je to asi nějak jedno, no. Zaber. No, zaber. Zaber. Vezmu si tady paprsek první pomoci. Ono se tady takový, ono se tady prostě potápí ta kočka. Nějaký asi nezajímá, ale už točí hlavou, takže asi někdo něco bere. Healuj, onem. Já nevidím ten paprsek, já to že ho nevidím. No ona se utopila, no to není možné ta kočka. Asi vím, proč kočky nemají rádi vodu, protože se v ní ani neumí udržet. Nebo alespoň tady toto neuměla. Tak, náš tornádo, vezmu další čestky. Tady je jenom jedna čestka, ale já ji stejně zruším tornádem. Protože mám prostě to tornádo strašně rád. Jenom, že by byl trošku silnější. Jenomže na to, abychom si vyrobil to nejsilnější tornádo, tak na to nemám. Tak. Pic. Pic. Ale tady to dokonce... Já bych ti normálně mohl se teď těžit. Tornádo. No, už jsem myslel, že tu Česko nezničíš. Další tornádo nabijeme na postel třeba. To bude zase tornád tady. Kdyby se měl třeba tam dokouzlat, jak tam je. Co jsem tam tak viděl. Ona to vzala toho koně. Pardon, koni. Se to zase taky neutopí jako ta kočka. Tak a tak, tornádo. Jsem teda čekal, že to bude největší zábava než takhle. Počká, to jsem nechtěl. To
to jsou tady ty budáky, ty nechci. Což je vlastně taky taková bariéra, když takhle hodím I, potom Q, tak to vlastně hodí takovýhle budáky, a když hodím I na štít, na kamen, a přidám tomu nějaký element, tak to vytvoří budáky z tohohle, takže třeba L jako oheň, a já mám tady ohnivý budáky, který tak vůbec nevypadají, ale věřte mi, že jsou ohnivý. Nebo tady I, K a T, a vytvoří to. Všechno dělá tady ty normální vodáky. I a T, to dělá sníh, to nechci. Tak I, K a T. Tak, co se to vznikne? Pořád tohle, jak jsem udělal ten... Jak jsem tomu... Moment, vlastně tady to není. A tady, ne, to není tady to. Tady to je mráz, to není vyloženě mrazivá bariéra, tady to je prostě jenom led, jo. Prostě je to snížení teploty, přesněji. Snížení teploty plus voda, plus štít, plus kamen. Tady taky to není pěkný, to nějak hnusný. Ale když dám I a T, aby mi to vytvořilo rovnou mráz a nejenom snížení teploty a vodu, a hodím štít, tak mi to vyrobí, jo, tak se vyrábí tady. Jenom oni jsou z ledu, takže vlastně se hned zničí, což je docela škoda. A když dám mráz, štít a paprsek, tak z toho vznikne tohle, co když vybouchne, tak to vyhoří tady je ten efekt výbuchu a vlastně to prostě bouchne. Tak je tady pěkný na manžice to, že já takhle můžu vyrobit kamen. Což jsou vlastně takovýto základní věci, z kterých se vlastně dá potom vyrábět spousta dalších věcí. A to je vlastně ten štít, z kterého vytvářet bariéry, miny a samozřejmě taky štít. Potom kamen, ten vlastně slouží jenom k tomu, abyste třeba přinesli ten efekt. Že já třeba nechci, aby jsem někoho zapál tady u mě, ale chci, aby jsem zapal třeba jen tamhle, tak prostě na to použiju kamen, který vlastně jenom přináší ten efekt o kus dál, takže já teď třeba takhle můžu vyzkoušet. Takhle třeba tady ten paprsek a oheň a takhle střem kamen. Já to já vlastně někam jinam, třeba tam je na tu krávu, kterou nechci. On to takhle vytvoří ten paprsek, který vlastně dělá tady ten mod, teď ne ten mod, tady ten paprsek vlastně dělá takovouhle plošnou škodu, když držím rko a když hodím ten kamen, tak to vlastně vystřelí takhle a vybouchne to a vytvoří tu plošnou škodu, jenomže taky samozřejmě tady jde nakombinovat těch elementů víc. Já teď třeba takhle dám oheň, vystřelím, počkej krávu, počkej, takhle vystřelím a ono to tu krávu zapálí. A potom další část, to tady ještě je ten paprsek, který mi z neznámých důvodů nějak nefunguje. Moment, já se ještě podívám. Nastavení, jasně, já mám vypnutý všechny tady ty věci, což nechci. Je už to jede dobrý. Tady ten paprsek, ten se taky může nějak kombinovat, můžu vytvořit třeba paprsek na led a tak. Je docela jenom škoda, že ten paprsek je vlastně jenom paprsek a který vlastně dělá jenom poškození a vlastně není třeba možný tím paprskem. Takhle můžu třeba dát oheň a ono to vlastně třeba nezapálí. Jinak samozřejmě čím si je tam těch elementů, tím víc, tím větší efekt to má. Takže já třeba takhle jmenuji jen kamen a můžu tady tak malý kamínek to prostě vystřelí. Takhle no. Takhle malinkatý kamínek to prostě vystřelí, ale když tam takhle pět kamenů, to vystřelí v obrovský gedr. Tady jako je to obrovský, to je jak meteory. Samozřejmě takhle dělat třeba meteory, že takhle vystřelím. A to se nechtělo zabít, moment. Pardon, koníku. Tě vyléčím. Tak. Jde dělat takhle vylepšený meteor, takhle vystřelím do vzduchu. Teď by to teda doufám na něho spadlo na mě. Jo, tak spadlo to na mě, ale to je jedno. A je teď spousta vody, teda vody, ohně. A já můžu s ním dělat jen jedinou věc. Ono mi to skoro nic nebere, ale když dám takhle jíčko, jakož to naštít a vodu, tak to takhle vytvořím
dešček a lezu se do něj. Samozřejmě jde tady i kouzlo, že vlastně začne pršet. A vlastně uhasím všechny plameny, což se často hodně hodí. A kde mám ten portál tady? Já teď půjdu ještě zpátky, mám doukám do tvojí vilu. Je, teď mi ty jsi našla vajíčko, no ty jsi hodná slapička. Tady ho máš zpátky. Tak, tady mám ještě nějaký zbytečný bedny, který ještě není nějak rozstříděn. Já mám tady ještě půjdu nahoru. Kolik mám ještě energie? Jo, to už není zrovna nejvíc. Kleď. Tady je vlastně horní balkón velký, hodně velký, takhle obdělaný tady těma skleněnýma blokama. Tady je další místnost skleněná. Má taky nahoře skleněný plot. Tady jsem chtěl udělat pořádný věž, nějaký pořádně vysoký. A udělat tam nějaký heliport na draka, jenomže nakonec to nějak nevyšlo, protože to bylo úplně strašně s těma věžima. Taky jsem, tak nevím, jestli to přesně říkal, s tím drakem, že jsem si tady chtěl přidat mod na vytváření, nebo prostě mod na tebe se mohl dát na Ender drakovi. Prostě si jenom zajdu do Endu, čorknu vejce a vylíhne se mi dráček. Jenomže ten mod, jak tu jsem si říkal, to je jedno, mi strašně vyžíral ramku a snižovaly FPSka. Když ten dráček byl hodně pěkný a ty efekty, co měl, taky nebyl to na špatný. Ale já jsem teda zjistil po hodně dlouhé době, že vlastně ten dráček je v Mockreachers. Mám tady vlastně stavku na to, aby jsem se mohl podívat za dráčkama a nějakýho si vzít. Což já jsem se teda vůbec neuvědomil, protože samozřejmě sleduju čarovný Minecraft. A myslel jsem si, že ten drak je z jiného módu nebo z nějakého jiného módu a pečlivě jsem ho hledal, až pak nakonec jsem jako Magor zjistil, že je to z Mockreachers ty draci, takže vlastně žádný mod na draky ani nepotřebuju, protože vlastně ty draky už mám tady jenom Mockreachers, no tak přemýšlím, kde vezmu. A jo, Fender to je jednoduchý, to vezmu hned, protože Enderman je tam jak na, no, prostě někde hodně. Blazer taky není problém, ale Unicorn Horn. Jednoduchý se zabíjet nebudu, ale Essence of Light. Je, to je zase surovin tohle. Jasně, takže nějakou esenci temnoty, to je z tmavýho z tmavýho srdce koníka, tady těch nepřátelských koníků samozřejmě, Essence of Fire, to je z ohnivých koníků a Essence of Undead je z nemrtvých koníků, jasně. Tak, ale to bude asi až v příštím díle, protože v této díle už jsem pravděpodobně vyčerpal veškerý časový limit, kde žádný časový limit nemám, ale já jsem se stejně nějak stanovil. Takže v příštím díle půjdeme na dráčka, pokud teda, no já teda doufám, že vůbec vyrobím tu stavku. A pokud ne, to je trochu problém. Na další díl vyjde už pondělí a to už konečně začnu natáčet nějak pravidelně a ne jako teď, že natočím video jednou za půl měsíce. Jinak v pondělí měl taky vyjít let's play na Fallout 3. Je mi jedno, jestli ten let's play chcete nebo nechcete, já ho prostě natočím. A podle lajků a dislajků potom budu pokračovat dál. Pokud bude hodně lajků, tak budu pokračovat dál v let's play. Pokud bude hodně dislajků, tak se na to vyprdnu, ten díl smažu a už ho nikdy neuvidíte. Takže tretím by se zatím rozloučit a zatím zdar.